A sakra. Co tvrdýho? Aha, tady byly úkoly, Ježíši Kriste. Takže čau lidi, tady vás Trvop a já vás vítám u tohohle videa. Hraju mapu nějak, už nevím. A je to od fanouška Current TV. Takže to můžu spustit. Stlač tlačítko. O. Hop, tyjo, aha. Au. Vůbec nevím, o co tady v tyhle mapě jde, že jsem mu nehrál. Já čestka beru. Klej nepotřebuju. Nebo já si to vezmu. Nebyly tady pravidla nikde, takže si vezmu všechno. Kdyby náhodou, víte, no, se stane. Ježiš. Tolik ironu se hodí, se nechám. To taky nechám. Tam bůním. Tak. Dál. Padní. Tak, tady je nějaká dlouhá místnost. Ten mám rád. Je. A tady někdo čestka uši? Není. A tady někdo čestka? No je tady čestka. K čemu? Ne, nic radši. Je, jasně, tady bude někde ten vchod. No jo. Hej, to, kamu tohle diamanty. Si přečteme. Takže použít jich rozumně. Máme je použít rozumně. To jako teďka nevím, jak to myslel, ale určitě je použiju. Nevím, jestli jsem měl vzít i ty obsidany, ale asi ne. A mám jít asi ven, že? No jo. Bum. Nechci nic. Hej, a byl jsem už všude, že? Ježíši Kriste. No nic, já nic z toho nesam. Tady jsme byli. Tady byly dvě, ale schody, že jo? No, tady jsme někde nebyli. Tady jsme byli. Tady jsme nebyli tady. Jasně. Ty arny si ale vezmu, ty se budou hodit určitě. Tak, teďka jsme už všechno vzali. Takže vůbec nevím, jako, co máme dělat dál. Je tady vůbec jídlo. Já jsem nebyl. Ježíš. Kamo, tady bude nějaká fifintědna určitě. Asi dám ještě. Asi dám normál. Jako nevím, co tady máme dělat. Hoši, já vůbec nevím. A jinak máš mapu úplně krásnou, to ti moc a gratuluju, že máš to moc pěkný. Máme se vrátit nahoru. Už já nevím, co dál. Ježiš, tady. Kamu, to je dobrá finta. Nechám.
nechám. Pig nechám. Ovce nepotřebuju. Tady ještě něco? Ne. A teďka co dál jako? Tady to bylo. Ten podíváme tady na nějaké dveře a nejsou tu dveře, takže nevím, co máme dělat takhle dál. Takže není tady nějaká finta, jakoby napáčka nebo něco. Je. Pardon, to já ne, to samo. Už tady musí být fakt nějaká finta. Jinak bych to neviděl prostě. Jako, nevím, jestli se může i stavět. Ale asi ne, že? Víš, já nevím, co mám dělat. Ty vogo. No, nemám ani jídlo. To jsem muset killnout. Jo, sábím krávu, beru všechno. Já jsem Cigan Pepa. Jedu, dík. Musím se najést, tak se najím Arapita. Pojď sem, ty skáčeš. Nezdrhej mi! A ty chytím stejně, co si myslíš? Co mi zdrháš? Tak ty nejdeš teda. Tak já se najím. Tak, mám furt tohle. Máme něco použít rozumně. Buď jsem slepej, nebo už já nevím. Kamo, ne, to bude určitě nějaká finta. Teďka pokud to podvod, tak se omlouvám, ale já to nevěděl. Máme jít nahoru. A sakra. Co tvrdýho? Aha, tady byly úkoly, Ježíši Kriste. Tak to si vezmu. Vítaj na moje mapě o tom, že si vesmírné lodi musíš splnit všechny úlohy, questy, aby si přežil. Tato mapa se inspirovala mapou Skyblock. V této lodi máš pár čestek, každý budeš mít nějaké IVC k prežití. Doufám, že se mapa bude páčit. Mapu vytvořil Koren TV. Pravidla. Hraj na Game Mode 0. Mám. Nečituj. Sakra. Nehackuj. Nemám. Bloky můžeš ničit. Super. Splň všechny úlohy. Možná mám. Užij si mapu. Děkujem Koren TV.
vesmír. Jsi vo vesmíre, takže bude stále noc. O mapě. Na mapě je nastavené Keep Inventory a Mob Griffing. Vykraftuj postel, urob nekonečný zdroj vody. Urob cobblestone, generátor, urob farmu na tekvice, urob farmu na melony, urob farmu na trst. Takže jdem si trochu. Takže máme si prej. Musím si vzít, sakra. Musím si vzít, tady se stalo všechno? Jo. Musím si vzít ty melony a tedy a tak dále. Ježiš, kde to? Jo, to bylo tam. Cože? Poison. Tady je dřevo, ty nepotřebujeme. Ale když tak bych se stavil. A tady jsem vzal všechno. Vykraftuj postel. Dobře. Pojď sem. Zabiju cash. Takže můžeme to dřevo. Tam také hlínu. Kámo. Tak jako nevím, co dál, no. Já si tak myslím, že by to mohlo být z téhle mapy všechno. Doufám, že se vám první díl z mapy líbil. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like. Pokud ne, tak dejte dislike. Pokud se vám moc líbilo, tak budu moc dát za subscribe. A zatím čus. Wow.